kontraktové, to červené, jako ty komponenty fungovaly, to prostě lidi budou, a teď zase jakýkoliv tady bude, jo, když se ty lidi přijdou a budou rozjímat, tak... Další písnička z Two Song, název Two Song je tam proto, protože jsme kdysi dál, když jsme spolu začali hrát. Tohle písničko vytvořili jako druhou a tak ten název sám se stal takhle. Jednou pro vždy zavřený.
Thank you.